Pan Odvárka je tady. Jste šťastný, pane Odvárko? Jo. Měl jste tam takový jemný zaváhání, ale dobrý. Tak, prosím vás, tady ministryně obrany, to je zvláštní dělo, to střílí do stran, se ptá. On říká ano, a tady někdo k tomu vtipně napsal, jen když se položí na bok. Po jediném rande poslala muži 65 tisíc zpráv, musela jí zatknout policii. Umím si to představit. Kokain dovezou v Česku mnohdy rychleji než pizzu, uvádí mezinárodní průzkum. Zavoláte a kurýr přijede s bílým nosem a dělá, že je Mikuláš. Tady prosím vás, závodní dvojice, to se mi zdá dobrý jména. Bloudil a nedojel. Dost dobrá dvojice. No. A tady máme náhrobní takovej plaketu. Zde žila v letech 1839 až 1840 česká spisovatelka Božena Němcová, 1820 až 1970. Taková malá chybka na pamětní desce. No, o 100 let. Uzená zebra. Já v neděli nejradši zebřičku. Uzená zebřička, ty proužky, ideální. A bezdotykové mytí, no to se podíváme, to v Kutný Hoře, milí slonici, ještě, že ty myčky máme, jinak chudák slonice nebo slon by byl zaprasený, ale nevím, co bych dělal, kdybych tam přijel s autem, určitě bych se šel zeptat, jak to asi bude dlouho trvat. Na druhou stranu se mně to zdá krásně, je to spojení té moderní technologie s určitou klasikou. Podívejte na to, to je přece dojemný, no. Jak měli slony dřív, nevím. Tak, to by bylo všechno.